přejít. Nesmím se nechat střelit, mezi Vietnamci musíme přežít. My tady nejsme sami, od skla dostáváme rány. Všude jen zavřený brámy, jdeme hnedka za vámi. Rychle flash, není to prosím, ale pro běžku. Zrovna jsou těžký many, koupuje za to milý dany. Rychle flash, není to prosím, ale pro cash. Zrovna jsou těžký many, koupuje za to milý. Rychle flash, není to prosím, ale pro běž.